Nahlédnout do tajů vědeckého zpracování rostlinného herbáře nabízí mezříčská výstava v zámku Kinských. Je to výstava o herbáři Masarykovy univerzity, což je největší herbář na Moravě. Výstava je teprve poprvé představena pro širokou veřejnost, zatím byla pouze v univerzitním kampusu v Brně v Bohunicích, kde ji mohli zhlédnout jenom studenti a zaměstnanci univerzity. Textové panely s ukázkou moderního zpracování herbáře jsou doplněny řadou praktických ukázek pro děti i dospělé. Můžou si vyzkoušet, jestli poznají naše domácí dřeva z našich domácích stromů. Můžou si vyzkoušet potom přiřazovat našim domácím dřevinám plody a listy. Mají tady ke zhlédnutí zkameněliny prvohorních rostlin, které se našly na Bečvě, tady v úseku Kladerub a Chorině. Vyzkoušel jsem si poskládat dřeva podle obrysu a je to celkem zábava a líbilo se mi to. Já jsem si zkoušel poznat větve od různých stromů podle návodu. Na výstavě se mi líbí, jakože se tady dozvím, jak si mám vyrobit ten herbář. Podivuhodný svět rostlin na výstavě Pojďme si hrát s kytkama si můžete prohlédnout v Muzeu regionu Valašsko ve Valašském Meziříčí až do 3. března, a to kromě pondělí vždy od 10 do 16 hodin.